francouzské, tak napěchované emocemi, tak, jak to je možné jen v případě šanzonu, kterým byl poslední říjnový večer v císařských lázních protkaný skrz naskrz. Šanzony z pera Charlese Aznavoura, Jacquesa Brela nebo podle tónů Josefa Kozmy představila sopranistka Svatava Luhanová a pianistka Martina Rajchová. A nezůstalo jen u šanzonů. S lehkostí sobě vlastní a zároveň energickou razancí se několikrát rozběhly prsty po klaviatuře pianistce Martině Rajchové, která ukázala, v čem spočívá síla improvizace. A nezaváhala, ani když jí energetici vypnuli na celou skladbu proud. Jen tím nevědomky podtrhly večer plný jiskřivého napětí, kterého jsou šanzony plné. Vyďte, pane Aznavoure.